Takže zdravím všichni, jmenuji se Hypixel a dneska tady máme další video z Hypixelu a dnes jsem tak trochu netrénoval a do prdele, ono se to zase seká. To bylo tím mikrofonem, vole. Jako ty teček, no. Kamo, to je tím mikrofonem, vole, mně se to totiž seká teďka. Aha, no, je to že... OBSko, do svaček. Ne, dobrý, jede to, ale tak co je, pičo? No tak já to jebu. No což dáme panové, tady hrajeme s Kubou, vpravo nahoře uvidíte jeho pohled, možná občas takový prostřih tam bude, když on dá kill. Cože? Možná jo. What, oni mají clay? Ho? To je skvělý. Užij si. What? To co jsem udělal? Já jsem dal nějak kleč nahoru, ale jako zabili mě, no. Trošku se bojím, že nás teď zničí. Jako trošku hodně se bojím. Zničí se. Kokcukošuk, nebo jak to bylo? Kokcukošuk. Jo, asi mají TNT. No, má TNT. A já mám bloky. Minor fetish, trap. No, za... A, nemá. Nebo má? Sakra, on vypadá, že jo. Zkusím vystavit a něco koupím. TNT bloky. Jo, má TNT, má TNT, má ho v ruce. Ne, já vyhodil. Já vyhodil moje TNT a mu ho dal. My máme minor fetish, jo. Aha, tak nemáme už. No tak já chci mít aspoň coiny. Jo, díky. Dobrý, já ti pomohu. Cože? Díky za coiny. To je hele, jde mi rushnout? Já no, nevím, já se bojím, že to nevyjde. A navíc já jsem tady postavil úplnou halabala. Kámo, já nemám bloky, víš ty idiote? Mám strašně málo. Pojď za mnou. Čus. Ne! Jo, viděl jsi to? Já ono to vlastně pojde vidět, ono to pojde vidět na tom záznamu, jsem dostanač. Já spadnul! Jsem mrtvej. Já spadnul. Tak jdem další. Já bych to dal to video, já bych zakončil to. Tohle video bych zakončil, takže bychom si dali to. Půl 1v1. Ne. Proč? Nechce. Je to moje video, vole, a ty nemáš pravo, vole. Dobře. Je ti to jasný, vole, ještě jednou, vole, mi nabídneš jedna V na nabídnutí, vole, s volnou vstupenku do prdele, vole. Můžu natočit něco ke mně. Vole, tak jestli budeš štít, jako. Jo, můžem. A sorry, ale tvůj pohled se mi tam nechce dávat. Akorát já nechci, ale hrát. Vlastně. Tak ne, jedna ve jedna, víš co? No, počkej, vlastně, moje video. No právě. No tak vidíš, ale ty budeš dělat svoje. I am the Rager. No, ok, takže za asi jednu hodinu tam vyjde jedno video k němu, no. Akorát ono už tam vyjde dřív, vole, než to moje do píč. Teď já než to se stříhám, tak ten čurák zase bude chtít se stočit, vole. No, až to se stříháš, jo. A tohle to mapu... Nemáš family friendly kanál? Ano. No. Však Goldy mi dej, je to dost toho. No, srad. Tak. Když se jestli někdo nerašuje. Jo, možná budou rašovat zelený, mají to jenom vlnou zelení. Ale já rašujou diamondy, já to tam jdu taky. Nebo ne? Jo, jdi. Tak jo. Turu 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 turu. Už se staví, jinak bych chtěl říct. A koukám, no, to je vidím, no. To vypadá, že nevidíš, víš. Čus. Dobře. Nás červený nerašujou. No, nerašujou zatím. Už nejdi. Já mám dva diamanty. Dobře, tohle bude vidět v tom záznamu. Já jsem tam skočil, on ping mě bugnul zpátky, nebo jak se to dá říct.
What? 6 goldů, ok. Co? 6 goldů tady bylo. Ne, on má TNT, ta buzna! O ne. Ochránit? Dobrý. Jo, v pohodě, je to v pohodě, ne, to v pohodě, ale tady se to ničí, ne, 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 ne! Ty mrtko, kámo, jen tak, tak, jen tak, tak! O, on má fly, on má fly! Nemá! Kámo, ti kolem mě lítal celou dobu! Přijde, že máš strašný ping. Já mám ping jedna, ty idiote. No, ale oni, ne my. Jo, tak to jo. Ale mám TNT, abych je zkusil vyrašovat teď. Jdeme, jdeme. Ne, oni jdou na nás zase, vole. Buzní šuci. Zase tam nemám vodu? Jo, jo. Oni, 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 já to neumí. To jsou čuráci. Už to položilo? Jo. Chodil? Pojď, ochraň to, ochraň to. Dobrý, dobrý, ochraňu, dobrý. Ochraňu, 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 ochraňu! Kámo, what? Co se stalo? Nevím. Okay. Já vůbec nevnímám realitu. A já trochu ochráním postel, jo? Wingardium! Jsi moraťoch. Má dobrý aim. Já má. Nejlepší ochrana postele. Ale a ty vole, já jsem upadl. No. Nejlepší ochrana postele, brácho. Vidíš to? Jo, vidím, vidím to. Jsou zase tady, bo to. Teď mi to jedno TNT, to nezničí. No tak to já taky myslím, že ne, no, jako, když se na to tak podíváš, tak je to celý vlnitý. Vždycky koupím miliardu věcí, Elton mi je vyžere a potom já s tím chcípnu, to je hrozný. Jsou zase tady, bych chtěl říct. Žebříky, to je chyba, že tam dávám. Oni teď můžou úplně v pohodě, pomalu by si neobrali, víš. Že zase to tady, on je v té vědě, mi přijde. Jo, je to možný. Jo, je tam. Tam byl TNT, vole. Já jsem skočil do té postele, aby to nemohl zničit, ale já se teď nedostanu ven. Jo už. Tak. Je, my jsme, on si myslel, že jsme tak blbí, vole. Ne, ne, potřebu! Co? Já tě zabiju! Ne, irony, ty kreténe! To je škoda, že máš family friendly channel. No ono každý z trochu podvod, který tady zazní, tak u mě se bude vypípávat. A kurva. Co? Hackery! Tak. Co? To je mrtka! Pojď se podívat! Aha. Pacha, pacha. Ty čuráku. To je debil. Ne, ty čuráku červený! Vem se mezi tím, že jste byl červený krám! Vole, to vnitř na zady. Jdu na ty červený. Čekaj, hele. Aha, tak ne. Kamo, řeknu ti, jestli tam mají něco jiného než vlnu, jo? Mhm. A řeknu ti, mají tam vlnu, takže to je v pohodě. Easy. Easy win. Kamo, jakou kombo jsem mu dal? Ty mají tam jenom vlnu. No, dobrý, no. Tak to tady easy. Bacha, bacha, bacha. To je. Oh my gosh. Hele, já musím teď vykombit. Ale nedá, jo. Já jsem měl dvě srdíčka. Ale zničil jsi postel. Dobře. Ale dvě jsem zničil. Co rád. Ale dám ještě jednu, poslední. Mm-hmm. A pak to můžeme zakončit, ale má to teprve 10 minut. Ale to je jedno, 8 minut mi stačí. I když nic se dostane, protože ty to nevíš, jak dlouho. To nevíš, jak dlouho budeme hrát tuhle to hru, když to vyhrajeme. Ano. Ale já říkám, že mi 8 minut bohatě stačí, protože jednou až budu mít strašně moc odběratelů, tak se na tady to video bude koukat miliarda lidí.
Kamo, od kdy dávám 12, teda 14 CPS. To možný, že se ti to laguje. Rašu, ne? What? Rašu, ok, what? Ale myslel jsem si... Give me goldy, goldy mi dej, please. Ok, tady máš. No, fakt nás rašu, vole. Já dávám dávám dřevěnou stěnu. Jo, dobrý, jeden žlutý je down. Down low. Žlutý je down, další. To je dobře, ty bobře, jeden. Tak, mám takový pointy, že tady je další. Ne, není. Máme tak simple s obestavenou postavu. No, tak myslím, že... Havadak je dobrá! No to bude tady zelený, ježiš, to jsme my, vole. Easy ven, kámo, easy ven. Ježiš, není, jo, Graham dead. Buzne. Ne, žlutej, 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 hostej naše do píči! Sračko, jedna, skurvená, zasraný, zmrde. My jsme si úplně vyměnili ty postele. Já jsem jim to zničil a oni následně nám. Tak já mrdám někam do prdele. Zkusím zdrhnout, no. Jeden žlutej žije. Jeden žlutej, jo, tak to je dítě, vole. On tam je, on tam je, on tam je v té bejšce a má s tou novej meč. Jo, tak. Má full setupla. Jo. No, zkus, zkus ho zabít, ale fakt rychle klikej teď. Pojď to hráš. Vlastně. Dobrý aim. 12 goldů! Ok, kupci armu. Vlastně. Ty jsi skoupil. Ale to není špatný. Není, ale armor je lepší. Tak si počkej, nebo koukni se do bedny, třeba tam mají. No možná jo, má to jako. Nemají, jen používá jim tak toho mrtvě. Zkus se dostavit k těm aqua. Nebo, no to ti asi, jo oni, a bacha, ne, nedělej to, oni jsou tam dva. Zkus jít zpátky k nám na bajsku. Tam nikdo není. Ok, díky. Tam máš hodně jakoby věcí, tak si můžeš koupit ten ironový armor. Hlavně si dojdi potom na diamanty a neskoušej speed bridge, prosím. Já vím, že ty ho nikdy neskoušíš, ale... Ne, já to dělat nebudu. Já nebudu dělat. No. Hele, já se kouknu, co to je. Ty modrý, ne? Hele, k modrým by ses mohl postavit, ale tam jsou potom červené. Jo, ale to musíš chvíli počkat, protože já se jdu koupit. Já tam uju ty goldy! Já jsem mohl! Golden Apple 2. Kam jsi je hodil? Tady k tomu zasranému villagerovi! To nejde, když tam je bariéra. Ale mi to šlo předtím. No tak ale to nevadí. Ne, nahoře bariéra. Ještě jednu, jeden gold a mám to, mám to, mám to, mám to, pojď. Jeden ale gold. Bych to uhlával, oni tady je hrozně moc diamantů, nechci si pro ně dojít. A kde? Myslím, že na tady rozhodně budeš mít. A výhodnější to je přes ten žlutý most doleva. Ne, odkud a přes žlutý most, a to je jedno. O tady přes tu lampu. A tudy to bude asi lepší. No, takhle. Kdyby mě někdo smeknul lukem, ty vole. Bych ho zabil, vole. Chura. Dělej, stavěj, dělej. To nedám kam. Já tebe koukám. Já si ho zapnu speed 4. Ne, to je speed 3, speed 4. To je fou najednou. Dobro. Vystačí ti bloky, že jo? Rozhodně, já mám ještě 4 staky. No. 4 diamanty, to je skvělý, 5 diamanty. No, přesně jsem to vypočítal. To je sharpness teda. Sharpness, jo. Kámo, já mám... Ale červený jsou zničený. Zkus to postavit k modrém. Vždycky, všichni jsou dead, vole. To nedám, kámo, to nedám. Proč bys to nedal, všichni mají zničenou postel, kromě Pink, já se kouknu na Pink, jak mají dobře obestavenou postel. A možná bych mohl ještě koupit. Hele, Pink, mají tam vlnu?
Bang. Jenom Jenom vlnu. vlnu a asi vlnu a dřevo, tak si kup nejlepší sekeru. Nejlepší nebo ne sekera. Nejlepší, tou novou. 20 ironů s tou novou. Já tě nevidím. A kopil si ještě nůžky. Okay. Jo, lidi na ně. Asi jako na pink. Na pink jsou kde? Potom bacha u modrý nic. Pink jsou hned za červenýma. Na červenýma. A červený jsou kde? Červený za tebou. Nebo nejsou to, co jsou modrý, červený, potom ty. Dostav se tam dozadu. Takže za modrýma, jo. Jo, za modrýma bych se stavěl. Tam jsou potom červený, ty už nemají postel. Tam jsou potom šedý. Víš co, tam bys mohl získat hrozně dobrý věci přes ty basecamp. Koukně se tady třeba těch červených stěn. U červených nikdo není, možná třeba opět plný generál. A červený je u grey, koukám. Hele, teď už nikdo nemá postel. Teď už to je fakt jedna ve jedna, kromě pink. Tak pink budou mrtví, že jo, ty někdo zabije, ale co, ty vole, co ty ostatní? Budeš to muset dát, kup si hlavně fireball. To bych si kupoval, hlavně firebally. Uhu, 16 do gold ingotu. Já si koupím tak a fireballu. Nice, to dám takhle sem, doplním si bloky, připravím se na hru. To si dám takhle sem, Google odpoly se tam sem a tady s tím budu chtít. Tady s tím má ještě postel? Jo. Jo? Nikdo už nemá postel. A jo, já jsem píča. Dej sub na kanál Kubova videa. A co mě? Ale u těch červených nikdo není. Takže je můžu je zničit. Počkej, teď jsou mrtví. Vidím, že nikdo nemá postel. Nikdo nemá postel, taky jsem si všiml. Ty vole, já se... Ale a teď jdeš 2v1 ping. Napiš do chatu 1v1 plus. Kde jsou teďka ty ping? No ping jsou u sebe, myslím. Nejsou. Ne, nejsou. Pink jsou... U mě. Ne, pink. Já bych se smál, kdyby fakt šli na mojí bejsku. Ty budou tady. Oni taky... Já vidím jejich jména. Půjdou, já je nevidím. Do piči, tak už! Jo, už, oni jsou na středu. Oni jsou na středu, buzně. Buzně rančí. Ty se tam museli jak dostat, pičo? Perlou. Jo, oni na jejich base, oni tam mají cestu. To by se, dík na jejich base, hlavně nespadni. Mně někdo, vole, střelí lukem. To je píči. Dívej, vole. Budu předpovídat budoucnost. Musíš tohle dát. Jak se tam mám dostat? No, přes ping. Nebo se tam postav. Risky. Risky. Oh, vidím ho. Viděl jsem jednou. Počkej. Já mám hodně goldů. Hele, já bych s sebou šel co nejrychleji, že oni si sbírají emeraldy. A chtějí se zakoupit diamantový meči, tak bacha, tak dělej. A jdou na bejsku, takže se tam můžeš úplně bezpečně postavit. Kde se mám... Jdou ke mně, jo? Oni jdou na svoji bejsku? Jo, oni jdou asi na svoji... Ne, počkej. Já ti to hned řeknu, a já jsem u ní. Ne, oni jsou na tom středu. A... Ne, oni jsou oba na středu. Vidím jednoho, ale toho druhého nevidím. Jsem byl teď jeden je na středu, který si... Jo, už je vidím dva, oni jdou k nám asi na bejsku. Jo, oni jdou k nám na bejsku. Mám tam jít? No, možná jo, jako. Oni mají asi 10 emeraldů, jsem oba. Oni si budou kupovat dobrý věci. Takhle v píči, vole. Jako když se budeš mít štěstí, tak si kup třeba hrozně moc fireballů a spamuje. No, jsou... Firebally říkáš, jo. Ještě než tam, no hele, ironový armor, hele, všichni mají ironový armor. A všichni mají ironový meč. Ale ironový meč, oba. Nebo diamantový. Okay. Ironový mají. Už jde za tebou, wacha. Jo? Modrej. Ty jsi kde? U červených?
Vůbec. Jo, jo, u červený. Já už u tebe, už jde, už jde. Možná bych zdrhal. Nebo Možná. spadl. On spadl, nebo kde je? Jo, už, on má ban, on má ten jumbus. Má invis, pacha, má invis, hituj, hituj. Hituj. Ale dobrá hra to byla podle mě. Ty vole. Já kurva, dámy a pánové, to byly nejlepší jedenčky tohle v životě. Ten čurák, že měl to nevys. No tak co už, dámy a pánové, pokud se vám veliko líbilo, musím dát like, odběr, komentář. Zatím čau! Čus!